No. Já, Bobby. Jsem moc zaostřený. Počkej, natočíme tady chaloupku. Tak tam v tom okně jsou největší, co mají nejvíc a chce se jim spát a leží. Tak, tam dole, největší, tak tam jsou rozsýpaný brambůrky. Tam je bazén za rožkem. Počkej, vy tady máte bazén? Jdeš se tam vykoupat? Děláš srandu, tam tady... je trampolína, tady ta. Tady už je bazén? Tam je pěkná trampolína. Tady je krásný Luke, který se se mnou bude projet na klečkáčích. No. Tam je oheň, který nesmíme, protože sousedka by se zlobila, že má bílý prádlo. Tam jsou kolečka, kterýma měla Monča vozit dřevo. A nevozila. A tam jsou jabka, který všetci půjdou pozbírat, ale my nejdem s Lukem, protože jdeme do bazénu. A teď jak to vypnu? Tak jak to zapnu?